Fotila v nejchudších státech Afriky, Asie či Jižní Ameriky. Pro humanitární organizace dokumentovala válkou postižené oblasti, kde panovala bída a utrpení. Nyní Líba Taylor spojila své schopnosti s jihomoravskou komunitní nadací a poslední říjnový víkend strávila na Jižní Moravě, kde se seznamovala s tamním folklorem. Dokonce si ho vyzkoušela na vlastní kůži. Lucie Hostačná, která je členkou správní rady naší jihomoravské komunitní nadaci, mi jednou napsala SMSku, že bude dělat rozhovor v Českém rozhlasu s významnou fotografkou Líbou Taylor. A protože ona je vlastně moje nadřízená, tak tam byl úkol, ať s ní něco vymyslím. No a protože je nadřízená, tak já jsem musela jako strašně rychle začít přemýšlet a nastudovala jsem si na Google všecko o paní Taylor, do té doby jsem ji neznala a viděla jsem, že vlastně točí pouze nějaké sociální projekty a vzpomněla jsem si, že mě opravdu trápí to, že nikdo tady nezachycuje ty babičky, které jsou posledníma nositelkama toho živého folkloru, tak jsem jí to nabídla a ona to přijala. Poslední říjnový víkend se Líba Taylor seznamovala blíže s jihomoravským folklorem, který mi provázela Zlata Maděřičová a zároveň tak poznávala činnost jihomoravské komunitní nadace. Myslím si, že dělá záslužnou práci v tom, že prostě tohle se udržuje, že udržuje nějaký chod té kultury, která tady vždycky byla, která nenávratně třeba i zmizí, když se nebude udržovat. A pro mladí lidi jako chtějí být moderní, takže to moc asi nezajímá. Spíš je to jako z musu nebo opravdu jenom v nějaký svátek. A myslím si, že je to velká škoda, protože jestli to zmizí, tak už se to nikdy neobnoví. Líba Taylor v 18 letech odešla do Velké Británie, kde vystudovala dokumentární fotografii na univerzitě ve Walesu pod vedením Davida Hrna z prestižní agentury Magnum. Za svůj život procestovala takřka celý svět a tak nemohla nepadnout otázka, jakou roli hraje folklor v moderním světě. Každá země má svůj folklor a některý ho ještě mají a některý už ho dávno nemají, protože záleží na tom, jak se jim zničil, co se v té zemi událo, a co tam proběhlo, jestli proběhla nějaká válka nebo něco, tak už není čas na to, jako třeba vyšívat sukně. Že jo? Takže je to různé v různých zemích, ale nejsilnější bych řekla, že to je u starých kmenů, takových těch malých, který je třeba pár set, maximálně 1000 lidí v Africe nebo v Asii. Já jsem byla v horách v Thajsku a tam ty ženy mají úžasný kostýmy, ale také nenosejí, mají trička jako ze sekáče nebo z nějakého trhu. A když slyšej, že přijíždějí turisti, kteří se na ně jedou podívat v těch čapkách, že jo, a ty kroje, tak letěj, hoděj si na sebe čapku, hoděj si na sebe nějaký sáčko nebo blůzu, turisti se s nima vyfotějí a potom, když oni odjedou, tak zase všechno sundají, jsou v tom tričku. Takže folklor, myslím, že ještě existuje, ale už ne jako praktická záležitost. V té evropské kultuře to hodně mizí a myslím si, že to je velká škoda, že by bylo dobře, kdyby se to nějak obnovilo nebo dodržovalo. A i když je to jenom festivaly nebo prostě nějaký speciální akce, tak je to nutné, myslím, dodržovat, protože je to takové dědictví, které máme. Jak se cítíte v podlužáckém kroji? No taková jako načinčaná. Taková trošku nepohodlná, protože se bojím, jak to nezničila, tak tady sedím na rohu tý židle a nevím, jestli bych to mohla chodit pořád, ale třeba jako člověk se to naučí. Mně se to zdá takový dobrý kostým na to, aby člověk řekl, já nemůžu nic dělat. Se Zlatou Maděřičovou už jsme si na závěr popovídali o tom, jak by měla budoucí spolupráce Líby Taylor a jihomoravské komunitní nadace vypadat. Dneska ráno, když jsem otevřela Facebook a viděla jsem tam příspěvek Dáši Benešové o tom, že v Charvatské Nové Vsi umřela paní Gajdošová, která byla taky jedna z těch babiček, jedna z těch úplně posledních. A pak jsem si vzpomněla ještě na paní Žižlavskou, jak jsem u ní byla na návštěvě a oni mě s její maminkou ukazovali to bohatství ze svých skříní a vytahovali každou tu oděvní součástku kroje a ke každému povykládali ten příběh. A tak se mi to tak celé popropojovalo a dneska jsem paní Taylor nabídla, jestli by na Moravu nezajížděla s tím, že by jsme ty babičky navštěvovali a oni by nám ty svoje věci ukazovali a říkali nám tomu ty úžasné příběhy, tak snad tohle bude ten náš budoucí projekt.
Takže výstupem by byla kniha potom? Ano, domníváme se, že tohle téma je tak důležité, že vlastně už by nestačil jenom kalendář. To nějak považujeme za takové povrchnější dneska pro toto téma a vždycky jenom časově omezené, že já se budu snažit o vydání knihy.